Kingston zima a ty jsi holka, která byla taková celá. Byla to taková krásná celá a byla celá sametová. Ča, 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 ča. Míšíka, umíš? Prezentujeme. Ale kolikrát jste se tady ožrali? Vlada hrál. Vlada, vlada. Ještě mi to jenom řekněte. Ještě jsme se tady neužrali. Já už neměl pivo ani nebohatu. Hospodin, děkuju. Tak nepočítej se, že
Že ten pán má velice pěkný klobů. A se na něm taky pěkně se a už mi je to přijde. A si co vůbec, má bubu na triku, že tam sedí partia zdrav v bráni. A se na něm pěkně se a určitě mi je to přijde. Na král, matičko, na král. Za vodečku do vodečku, 50 a stovečku. Na krála, matičko, na krála. Oh,